Vítám vás v naší vojenské kuchyni. Jak vidíte na stole, máme zde suroviny, které se v podstatě v té době používaly. Ať to bylo vepřové sádlo, ať to byly brambory nebo cibule, samozřejmě zelí. Když byla možnost, tak dobrý kousek klobásky nebo uzeného. Ty koláče, které tady vidíte, ty vojáci obyčejní nejedli, to dostávali většinou důstojníci a náš císař. No a to všechno, co tady vidíte, se potom postupně pokrájelo a nasekalo a připravovalo se to v kotlíku. V kotlíku se dalo pouze jenom vařit, nesmažilo se, ani se nepeklo. A tak to vojáci dávali do jednoho kotle a potom to tak jedli. Pořádně to míchej, nepřipál to. Teď si připravíme moravskou zelňačku, která není sice typickým francouzským jídlem, ale Francouzi, kteří sem přišli, měli tu možnost to jídlo tady ochutnat. Nakrájíme slaninu a tu vložíme do kotle, kde jsme si připravili cibulku. Nasypeme do kotle a pořádně zarestujeme. Tak. Pokračujeme kysaným zelím, které je z místních zdrojů. Vložíme ho do kotle. Tak. Promícháme. A přidáme koření. Používáme vavřín a používáme černý pepř. Znovu mírně promícháme a podlejeme vodou. Teď se kotlík uzavře a počkáme, až se zelí uvaří. Je potřeba dobře přikládat a až se začne vařit zelí, trvá to asi 15 minut. Zatímco se připravuje jídlo pro vojáky, mohli bychom si říct takovou zajímavost, která se připravovala pro císaře. Císař miloval kuřata a říká se, že jeho nejoblíbenějším jídlem je kuře a la marengo. V době, kdy byl císař konzulem, velel bitvě, která se vedla v Itálii u města blízko Marengo, a říká se, že po vítězné bitvě pozval celý svůj generální štáb na jídlo. Kuchař v té době měl málo jídla, měl jenom jedno kuře, jednu láhev červeného vína, několik rajčat, k tomu několik oliv a nazbíral si houby. Připravil z těch rajčat a z těch ingrediencí připravil omáčku, do které nasekal kuře a nakrmil tímto způsobem nakrmil všechny, celý ten generální štáb. Císaři se to jídlo tak velice zachutnalo a tak se mu zalíbilo, že se říká, že sám přikázal, aby po každé vítězné bitvě, aby toto kuře a la marengo mu bylo připravováno. Zelí se nám pomaly začíná vařit a my si mezi tom ještě můžeme povědět takovou zajímavost. V té době existovaly takzvané polní kuchyně, které byly to takové vozy, na kterých byly uchyceny kotle, v kterých se vařilo. Tyto polní kuchyně samozřejmě nebyly v prvním sledu a šly teprve za vojsky, které pochodovali dopředu, kteří bojovali, a tyto polní kuchyně a polní pekárny potom doplňovali tu stravu teprve mnohem později. Každá kompanie, která pochodovala, měla 8 kotlíků, ve kterých si ti vojáci byli schopni vařit sami. Tak, zelí se nám uvařilo, takže si ho odstavíme, sundáme ho z ohně na malou chvíli a připravíme si klobásku. Na pánev dáme sádlo, to rozpustíme
Kádlo se nám rozpouští. Už nám příjemně voní. A přidáme si klobásku. Tu pěkně opečeme do růžova, aby nám pustila šťávu, pěkně nám vonila a aby nám polévku dobře dochutila. Pak přidáme trochu česneku. Tak, děkuji. A znovu mírně upečeme. Tak. Klobásku stáhneme z ohně a odložíme na oheň. Vrátíme zpátky uvařené zelí. A po chvíli, kdy nám znovu začne zelí vařit, vložíme brambory. Tak. Promícháme. A znovu na chvíli zaklopíme. Tak, zelí. Tak, zelí a brambory se nám uvařily. A vložíme poslední ingredienci. A to je opečená klobása. Vložíme. A promíchneme. Krátce povaříme, přidáme sůl. A znovu zamícháme. Polévka se nám uvařila. Musíme ji samozřejmě ochutnat. Je výborná. A na dochuzení nebo na zjemnění přidáme smetanu. Tak. Zamícháme. A polévku sundáme z ohně.